všechny vítám na této vernisáži. Je to výstava v těchto prostorách 129. Tak je optimistická a mě udivuje, že po těch letech v politice dokážete takhle optimisticky prostě stvárnit život. Co tě inspiruje při tvorbě těch tvých obrazů? Tak já myslím, že život je velice, velice pestrý a že v takovém tom normálním životě se té inspirace dá najít spoustu. Já jsem se snažil ve svých dílech zachytit jednak portréty, krásu ženského těla, zátiší, krajiny. Takže já nemám nějaké vyhraněné téma, kterému bych se soustavně věnoval, když mi něco zaujme, tak prostě se to snažím nějakým způsobem přetvořit.